Vítejte. Dnes vám přináším jedinečnou investiční příležitost. Jedná se o rodinný dům se dvěma bytovými jednotkami. A kdo jsem já? Jmenuji se Hana Ožvoldíková a mám více než 15 let zkušeností s hledáním vysněného bydlení a výhodných investic pro své klienty. Dnes vám přináším rodinný dům v Jevíčku v Pardubickém kraji. Toto město nabízí veškerou občanskou vybavenost, jako jsou doktoři, lékárny, obchodní domy, autobusové, vlakové nádraží a další služby. A víte, to je tu skvělé? Z okna kuchyně je krásný výhled na rekreační areál Žlibka, který je hned za domem. Nyní se pojďme podívat na samotný dům. Jedná se o rodinný dům se dvěma bytovými jednotkami a je tak ideální pro investici. Každá bytová jednotka má 3 pokoje, kuchyň, koupelnu, garáž a sklep. V patře najdete 2 kuchyně o velikosti 10 m čtverečních, 2 obývací pokoje o velikosti 20 m čtverečních s plovoucí podlahou. V druhém patře jsou 2 koupelny o velikosti 4,27 m čtverečních, 2 ložnice o velikosti 22 m čtverečních a 2 dětské pokoje o velikosti 10 m čtverečních. V suterénu pak najdete 2 prádelny a 2 garáže. Ale nyní již k technickým parametrům. Na zemi najdeme plovoucí podlahy a PVC. Vytápění je zajištěno vlastním plynovým topením. Zaujal vás tento rodinný dům a investiční příležitost? Pokud ano, neváhejte mě kontaktovat. Ráda vám osobně ukážu tento skvostný dům a ráda vám zodpovím všechny vaše dotazy. Vaše Hana Ožvoldíková. Chtěl bych doporučit tady Hanku, která mě... Prodával jsem chalupu 3 roky, jo. Pak jsem ty realitě řekl dost a dal jsem to tady Hance, kterou jsem potkal. No a měli jsme to za 2 měsíce prodané. To je ono tady, jo. Takže doporučuji Hanku. Zdar, Karel.